na hlavu. Možná. Prosíme řídícího soutěže pana Jiřího Šmejkala, aby se dostavil na své stanoviště. Pan Jiří Šmejkal, prosíme na stanoviště. Už ho vidíme, už běží, už chvátá. Hlavní rozhodčí, pan inženýr Profous, si ho žádá. Netrpělivě tady na něj čeká. Už dlouho čekat nebude. Pan Profous už odchází, už je všechno marno. Tak a teď nastala situace, kde si pomůžeme, už kurtované jsou skupy dohraný. To znamená, dávejte pozor. Skupina A. Zápas Modřic a Holic B. Zahájí hru na kurtu číslo 1. Modřice, Holice B na kurt číslo 1, prosím. Za chvíli vyžijem i kurt číslo 3, kde nám zase pomůžou, aby se to vyrovnalo, ta zápasová hladina. Tak, výborně, kurt číslo 3 vidím. Holice také. Takže zápas Modřic a Holice B. Rozhodčí P plus P, už zahájí. Modřice, Holice, diváků tady máte nejvíce. Vítáme v areálu reprezentaci České republiky. Ale na děvčata dostat se všechny skupy.
Poprosím pana ředitele Jiřího Káberta. Pan ředitel Jiří Káber, kdyby se dostavil ke stolku předatelů. Děkuji. Thank you.
Thank you.